Tak, dobré dopoledne vám znovu přeju. Tak je první lednová neděle, je aspoň pro mě to vždycky taková výzva se tak nějak zamýšlet. A já vždycky mám touhu, aby mi takové to první kázání v tom roce m, se tak nějak mohlo týkat uh, tak nějak trochu dál. Trochu pohledu toho, co, kde jsme, co, co potřebujeme. a, a byl to už nějaký čas, kdy když jsem, když jsem přemýšlel a modlil jsem se za, za tohle zromáždění, tak, tak jsem cítil jednu věc, o které bych rád mluvil. A, a je to věc, která nebo téma, které možná může vypadat obyčejně, ale které považuji za, za velice důležité. A byl bych rád, kdyby vzbudil naši pozornost. Já jsem si říkal, že bych taky rád trošku vzbudil vaši pozornost a e, zeptám se. Dneska mě se mnou není něco v pořádku. Všimli jste si někdo? No, tady se někdo hlásí ve vředu. Kravatu? Kravatu? Ne, nemám, no. Ale tu nemývám ani obvykle. Ty boty, že? Pro ty, kteří mě nemůžou vidět, tak vidíte, že jsem klasicky oblečený, ale, ale mám tady. To no, nejsou botasky, to jsou pořádné kotníkové, goretexové boty s vybramovou podrážkou. A manželka mi dokonce ráno říkala, aspoň si je umej teda. A říkal jsem si, ne, já, já, to chci použít jako takovou, takovou ilustraci dneska i jako takový trochu, trochu symbol pro, dnešní, pro to dnešní kázání. A Protože bych chtěl, aby tak, jako možná jste se někteří podívali a řekli jste si, co to ten Petr dneska má na těch nohách. To se vůbec nehodí k těm, k těm kalhotům a k té, k té košili tak zrovna takové boty. Aby, tak jak to možná u některých to vzbudilo pozornost, aby to téma vzbudilo naši pozornost. A já bych chtěl mluvit o chození vírou. Ty boty souvisí uh, s chozením. A já bych je rád použil během toho kázání jako takovou ilustraci, ale i takový možná připomenutím, aby když budete přemýšlet, o čem se mluvilo první lednovou neděli, abyste se řekli, no tam byly ty boty. A to bylo chození vírou. Víte co? Já, já mám, to, to, je, to je téma, které jsem si říkal, abych chtěl sdílet. Protože vidím, že, že je to důležité. Abychom byli lidmi, kteří chtějí chodit vírou. A kteří žijí vírou. Jsou asi dva takové důvody. První důvod je, že, že vidím, že to je naprostý základ. Naprostý základ křesťanského života, naprostý základ následování Krista. My máme takové takovou vizi, že chceme být společenstvím, které miluje Krista a které miluje lidi. A, a do toho s, s tím spadají to, že, že tím dáváme najevo pane, my tě chceme následovat. Ale následovat našeho pána, to znamená být vyzbrojen, vyzbrojen vírou. Já bych připomněl velice známý verš, Židům 11. kapitola 6. verš. Tam je napsáno, že bez víry však není možné se zalíbit Bohu. Kdo k němu přistupuje, musí věřit, že Bůh jest a že se odměňuje těm, kdo ho hledají. Tohle je velice silné slovo. Já vím, že ho asi každý, kdo je pár let nebo nějakou dobu křesťanem, tak na tohle narazil a slyšel ho. Bez víry není možné zalíbit se Bohu. Je to takové typické místo z té jedenácté kapitoly, která je taky známou kapitolou v Bibli, kde je psáno o všech těch hrdinech víry a připomíná se, jaká byla jejich víra. Ano, to je velice, velice silné slovo. A já bych byl rád, kdybychom ho mohli pochopit tak, jak je. Tam není napsáno, že je běžné žít takový normální, běžný život, a když má někdo víru, tak je to takové něco, co se extra Bohu líbí, a takový je to takový nadstandard. Je psáno, že bez víry se není možné Bohu líbit. To znamená, že víra, chodit vírou, žít vírou, aby víra byla součástí našeho života, to je, to je standard, který, který by měl být. Naprosto. Ono někdy, víra, se tak zredukuje jenom na tu první část. Tady napsáno, kdo k němu přistupuje, musí věřit, že Bůh je. Když se řekne, že někdo věří, tak, tak uh, někteří to jenom s tímhle spojují. Věřím, že Bůh je. Ale ono to pokračuje dál. Že se odměňuje těm, kdo ho hledají. V jiném překladu je napsáno, kdo ho usilovně hledají. To znamená, je to o nějaké akci, je to o přistupování k Bohu, je to o hledání Jeho tváře, je to o usilování toho, abych znal, jaká je Jeho vůle, jaké jsou Jeho záměry. Ale v každém případě tenhle verš jasně mluví o tom, že bez víry a bez chození vírou velice těžko jde nasledovat Krista. Je to asi tak, jako když bych. Když bych si sundal boty a někam vyrazil. E, já nevím, jak vy, já nejsem moc zvyklý chodit bosky a, a možná to znáte. E, Člověk, asi vzpomínám, jednou jsem byl donucený, mě jedny boty hrozně tlačily a potřeboval jsem jít a už už to nešlo, tak jsem si ty boty sundal a šel jsem po asfaltu. No prostě rovná plocha. Ale řeknu vám, to bylo pro mě utrpení. Ty kaminky a to, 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 to byla bolest, a přitom to byla jenom obyčejná, obyčejná asfaltka. O co víc, když bych měl jít někam jinam, kde, kde by ten terén zdaleka nebyl takhle přívětivý. A jinými slovy, bez, bez takového toho obutí bych mnohokrát nebyl schopný jít na místa, které, na které bych měl jít. A víra je něco jako jako takové boty, které když člověk má, tak jde a někdy ani nevníma, jaký má terén pod sebou a, může jít i tam, kde by normálně nemohl jít. Víra je něco, co posouvá naše hranice. Když jsme schopni nasledovat našeho pána dal, než si vůbec dovedeme představit. V každém případě bez chození vírou velice těžko jde nasledovat našeho pána. Druhý důvod, proč jsem měl touho to mluvit, je naše povolání. Je to, že, tak jak jsem říkal už na těch večerech modliteb, jsme tady postaveni jako církev do tohoto města a máme tady úkol. Máme konkrétní povolání. Nejsme tady jen abychom se jenom tak spolu tiše scházeli, ale abychom přinášeli Krista do okolí. Pán nás postavil, abychom byli jeho hlasem v tomhle městě. Máme máme prostě jasné povolání. Ale současně já vidím, že že svět, když se podívám kolem, tak svět a jeho měřítka vedou lidi do stále větších potíží. Do stále větších problémů a větších a větších. A lidé mnohokrát i s těmi potížemi, problémy přicházejí potom do církve. A říkají, co mám dělat. A někdy církev z toho bývá zoufalá, že si říká, samé takové potřeby, co se to děje, co to přichází. Když jenom každou chvíli se tady modlíme neustále za, za nějaké nemocné. Přicházejí lidé s rozbitými životy, s velice problematickými životy a tak dále. A církev v tom všem je povolána k tomu, aby přemáhala ten svět. Aby přemáhala. Aby stála pevně. A to není možné bez víry. To není možné bez toho, že bychom se obrnili a byli vyzbrojeni vírou v našeho pána. Mě velice pozbudilo, když když jsem se díval na ten verš, který jsme si vytáhli pro zbor na Silvestra, a my jsme se modlili, aby, aby, pán dal, aby pro mnohé z nás to mohlo opravdu být pozbuzení. A já jsem si potom četl ten, znovu ten verš. A řeknu vám, mě pozbudil, protože jsem viděl, že, že úplně tak zapadá do toho, o čem jsem chtěl mluvit. Ten verš je Jan 16.33 a je tam napsáno, to jsem vám pověděl, abyste nalezli ve mě pokoji. Ve světě máte soužení, ale vzchopte se, já jsem přemohl svět. To, to je slovo pro, pro náš zbor a já, já ho vidím, že že to úplně úplně zapadá do naší situace. Pán nás povolal proto, abychom tady byli, abychom přemáhali svět nejenom jako jednotlivci v našich životech, ale aby byl přemáhán svět i skrze to, že lidé budou nacházet odpočinutí v Kristu. Že lidé se budou setkávat s Kristem, že ho budou poznávat a budou v něm nacházet nový život. A spolu s tím je se připomněl jiný verš, když jsem si říkal, co ještě Bible mluví o tom, o přemáhání, přemáhání světa. A připomněl jsem mi verš z 1. Janovy 5, 3 a 4. A tam je napsáno. V tom je totiž láska k Bohu, že zachováváme jeho přikázání. A jeho přikázání nejsou těžká. Neboť, kdo se narodil z Boha, přemáhá svět. A to vítězství, které přemohlo svět, je naše víra. Znovu, my máme povolání a to povolání je, aby svět byl přemáhan. Ať už v našich životech, ať už v životech jiných lidí, kteří přicházejí a které pán povolává. Aby aby lidé mohli být zachraňováni, aby mohli být vysvobozováni, aby mohli začínat nový život, aby mohli začínat život, který je obnovený, který začíná na nových základech. V tom je, v tom je veliká naděje v církvi. Ale není možné přemáhat svět bez toho, abychom chodili vírou. A proto mám touhu to dneska tady potrhnout. My potřebujeme být sborem a lidmi, kteří chodí vírou. Ono, člověk si řekne, ale co to je to chození vírou? Já vím, že někdy, někdy si člověk klade tuhle otázku a, a popravdě řečeno nevždycky jednoduché, úplně tak uh, obecně na, na, to odpovědět, protože téma víry je, je, velice široké a současně velice různorodé. V každé situaci uh, to, ta, to, praktické použití bývá často velice, velice rozdílné. V každém případě to není žít vírou něco, co, co jenom tak, aby člověk přemýšlel, jakou, jakou bych mohl mít víru a co bych dělal v jaké situaci. Já když přemýšlím nad vírou, tak mluvím o víře, která je do běžných dnů. Víře, která je v běžném, která se promítá do každodenního běžného života. Možná si vzpomínáte na, na jednoho muže, který se jmenuje Enoch a o něm je psáno velice malinko, jenom, jenom pár veršů. Ve starém zákoně jenom o něm napsáno v Genesis v 5. kapitole, že, že Enoch chodil s Bohem a Bůh ho vzal. A potom v Židům právě v té 11. kapitole, tam je o něm tak jenom pár slov napsáno. Enoch věřil a proto nespatřil smrt, ale Bůh ho vzal k sobě. Nebyl nalezen, protože ho Bůh přijal. Ještě než ho přijal, dostalo se Enochovi svědectví, že v něm Bůh našel zalíbení. To jsou veškeré zmínky o, o Enochovi. Nejsou o něm žádné zmínky o nějakých velkých skutcích, ale napsáno, že on chodil s Bohem a že věřil Bohu. A že Bohu se to tak velice líbilo. Popravdě řečeno, když se mluví, když se řekne jméno Enoch považujete toho, tuto postavu za, za někoho, kdo, kdo, byl ceny? Velice ceny? Já ano. Když se řekne Enoch, tak vím, prostě to byl člověk, který chodil s Bohem. A, a, Bůh si ho vzal, protože ho chtěl mít u sebe. Ale přitom je o něm tak velice malinko napsáno. O čem to mluví? Že to chození s Bohem, ta víra, kterou on měl, že se projevovala zřejmě v naprosto běžných záležitostech. V úplně běžném životě, v každodenním. uvědomuju, že, že, víra někdy bývá tak velice špatně chápána. Bývá chápána jako, jako, nějaký nástroj do těžkých dnů. Jako tehdy, když, když, je potřeba, když si nevím rady, když mi došly síly, když jsem prostě bezradný, tak tehdy je něco, že sáhnu po víře. Ale to tak vůbec není. Když bych to přirovnal k botům, použiju takom znovu jejich ilustraci. Když byste chtěli vyrazit do těžkého terénu, na náročnou túru, zeptám se: vezmete si boty sebe trekovější a sebe více outdoorové a s pevnější podrážkou, kterou jste předtím nenosili? Ne. To smrdí problémem. Protože když si takové boty člověk vezme, tak zjistí, že ujde stejně jenom kousek začne to tlačit a začnou se dělat puchyře a stejně nikam člověk moc nedoraz, nedojde. A víte co? Takhle to bývá, když člověk považuje víru jako za, za něco, co mám používat jenom tehdy, když si nevím rady. Člověk se jenom trápí a trápí a trápí. Že tu víru má potom jako spíše takové, jak se říká, střevíky. Někde, někde na poličce. Možná, možná v ruce. A víte co? Víra je něco, co má být každodenní záležitost? Víra je něco, co máme mít stále obuto. V čem, v čem máme chodit? Co má provázet náš běžný život? Víra je něco, co nemá být jenom někdy. Jak jsem říkal, vůbec to téma víry je po mě velice široké, ale říkal jsem si, je to potřeba nějak uchopit. A, a chtěl bych zmínit, kde podle mě začíná takové to chození vírou. V každém případě nemluvím a nechci mluvit o nějakých takových těch vykřicích víry, kdy člověk se prostě řekne, a teď musím věřit a, a, po jednom dnu, dva dní, po dvou dnech dojdou síly. Ale když mluvím o chození vírou, tak já toužím, abychom byli lidmi, kteří právě v tom každodenním životě ta víra se projevuje. Že se projevuje to, že patřím Bohu, že věřím Jeho slovu. A začíná to mnohokrát tím, že člověk je otevřený na to, abych viděl sám sebe Božíma očima. A Božíma očima je začínám vidět tehdy, když, když se nechávám oslovit Božím slovem, když dovolím to, že, že mě něco osloví v, v kázání, že, že se nechám tím oslovit. Víte, co je, je velice snadné, dívat se na svůj život vlastníma očima. Člověk se cítí vždycky tak nějak, tak nějak dobrý, tak nějak dostatečný, tak nějak v pořádku. Ale když člověk čte Bibli a, a zamišlí se nad svým životem a zjistí, tak velice rychle člověk zjistí, že můj život není úplně dobrý. Můj život zdaleka není úplně v pořádku. Je mnoho věcí, na kterých potřebu, které potřebuju změnu. Věřím, že tam s tímhle postojem začíná takové chození vírou. A člověk se nechá oslovit, abych srovnával svůj život se vzorem a s tím, jak, jak, říká Bible, že, že má můj život vypadat. Ať už se to týká ovoce života. Co můj život produkuje? Co, co z něho vychází? Odpovídá to tomu, co, co mluví písmo? Směřuje můj život k tomu, že, že, tak nějak se prohlubujeme poznání Boha? Anebo, nebo můj život směřuje vlastně někam úplně jinam? Jaké ovoce mého života slouží k pokoji Slouží k budování? Anebo, anebo je to o něčem jiném? Jak vypadají mé činy, to, kým jsem? Odpovídá to tomu, co, co říká písmo, jaké, jaké ukazuje vzory, jak to vypadá s mojí láskou? Jak to vypadá s mým, s mým, odpouštěním? Jak to vypadá s mojí věrností? Jak to vypadá s mojí vytrvalostí? A tak dále. Můžou to být i myšlenky, které, které jsou ještě skrytější, do kterých jiní lidé mnohokrát vůbec nemají možnost nahlédnout. Jak vypadají mé myšlenky? Odpovídají tomu, jaké by měly být? A nebo, a nebo jsou to myšlenky, které, jsou o různých klíčkách a třeba nečistých věcech. Já vím, že každý víme, že, že nikdo není dokonalý. Ale já bych byl rád, kdybychom mohli být lidmi, kteří se nechají oslovit Božím slovem. Kteří se nechají oslovit Božím duchem. Že vím, že něco není v pořádku. Že se nad tím zastavím. A... Nemluvím jenom tak, tak obecně, že člověk si řekne, no já vím, nikdo není dokonalý. U toho, když má člověk jenom takový postoj, tak u toho skončí. Protože si tím vlastně řekne, tak všechny moje nedostatky, chyby a to, co, to, co vím, že není v pořádku, je vlastně tak nějak normální. Ale víte co? Chodit vírou znamená nechat se Bohem oslovovat. A On mě bude oslovovat. Ať už to, jak, je, jak vypadá ovoce mého života, ať už jak vypadají mé činy, jak vypadají mé myšlenky. A bude to velice konkrétní. A pak, když se nechám tím oslovit, kápu, že, že, ten, to chození vírou potom následuje tím, že, že volám k Bohu. Bože, já chci, abys to změnil. Já chci, aby si mě proměnil. Já chci, abych, abych mohl být jiný. Abych mohl růst do tvé podoby. Kdy člověk volá, pane, já potřebuji tebe. Já na to sám od sebe nemám. A potom vytrvalost. Nespokojit se s tím, že, že jsem se nechal oslovit, tak jsem nějak zavolal k mému pánu a, a za 14 dnů už si říkám, a to už, je, to už je minulost, to už je stará věc. Vytrvat a volat k pánu. Pane, když jsi mě oslovil, tak já chci být tebou formovaný. A víte co? Tohle je něco, co přináší zkušenosti víry. To je něco, kdy volám, pane, o měně. A co jsme četli v tom Židům v té jedenácté kapitole? Kdo k němu přistupuje, musí věřit, že Bůh je, to je ta první věc. A taky, že se odměňuje těm, kdo ho hledají. A jestliže ho budu hledat, a jestliže ho hledám, tak on se bude odměňovat. On bude jednat. On bude zjevovat svoji slavu. On bude mě měnit. On bude mi ukazovat, bude jednat ve mně nebo skrze mě. A najednou je to něco, kdy člověk má svědectví. Kdy člověk, najednou ta víra přináší ovoce. Víte co? My potřebujeme opravdu žít vírou v těch běžných věcech. Nejí používat jenom tehdy, když si už nevíme rady. Ale mít jako takové ty vyšlapané boty. Nemluvím, mluví se vyšlapané, že, že to nejsou ještě ty staré, ale takové ty pohodlné, že člověk v klidu vyrazí na dlouhou túru a ví, že, že žádné puchyře nebudou. To jsou takové ty vyšlapané, prošlapané, vyšlapané asi boty. Taková by měla být naše víra, která roste v malých věcech. Mně se moc líbí David, který když... Uh, za doby Saula, když přišel ten Goliáš a vysmíval se tomu vojsku a nikdo se neodvážil se proti němu postavit, tak ten David tam přišel a řekl: Já, já bych šel bojovat. Král Saul se na něho podíval, je to v první Samuelova 17. kapitola, od 33. verše. Král Saul se na něho podíval a řekl: Ty nemůžeš s ním bojovat, ty jsi mladíček a on je bojovník od mladí. A co řekl David? Já to radši přečtu. Druhá Samuelova, pardon, první Samuelova, z 17. kapitola. David na to odpověděl. Od 34. verše. David řekl Saulovi, tvůj služebník byl pastýřem ovcí svého otce, když přišel lev nebo medvěd, aby odnesl ze stáda ovci, hnal jsem se za ním a byl jsem ho a vyrval moji stlamy. Když se proti mě postavil, chytil jsem ho za dolní čelí, zabil jsem ho, až jsem ho usmrtil. Tvůj služebník ubil jak lva, tak medvěda. A tomu neobřezanému pelištejci se povede jako jednomu z nich, protože potupil řady živého Boha. Víte co, mě se to, město nesmírně líbí. Že on říká, tvůj služebník, já jsem tam byl u ovci. A já už jsem hodně těch bojů zvládl. Já už jsem se s mnohýma věc marval a já vím, že když něco dělám v hospodinově jménu, že on se ke mně přizná. A v něm byla najednou víra, že celý národ se je třásl. Saul jako král se třásl a nikdo si s tím nevěděl rady. A najednou přichází nějaký mladíček a říká, ale já vím. Já, já prostě vím, že můj Bůh bude se mnou. Že s tím pelištejcem to dopadne úplně stejně. Proč? Protože jeho víra byla budována v těch každodenních běžných záležitostech. Tak stejně i my. Velice těžko se dá být mužem víry, chodit vírou, pokud nebudu ochotný se nechat měnit v těch běžných věcech, pokud nebudu ochotný Bohu naslouchat a nechat se jim oslovovat v těch naprosto běžných záležitostech. Bez víry prostě nejde následovat. Budou cesty, které tě potom zastaví. Je to potom, jako by člověk šel na boso do nějakého kamenitého terénu. To člověka zastaví, řekne, tudy ma nepůjdu. Víra taky někdy bude znamenat, znamenat, velice divně. Protože dělat někdy kroky víry znamená, že jiní si řeknou, co to děláš. Tak jako se možná někteří podívali a řekli si, co to ten Petr dneska udělal. Proč si vzal na takové boty? Víte co? s vírou to je, potom je někdy podobné. Že když člověk dělá kroky víry z lásky k Bohu, protože pán řekl něco, tak to někdy potom vypadá divně. To vypadá nestandardně, že to nějak k tomu člověku nepasuje. Že to vypadá podivně. Ale počítejme s tím, že chodit vírou bude znamenat dělat někdy věci, které, které budou neobvykle, které nebudou úplně standardní. Já mám touhu potom, abychom byli lidmi, kteří budou chodit vírou. Chodit vírou znamená Bohu věřit. Chodit vírou znamená opřít se o něho. On řekl, že bez víry mu není možné se zalíbit. A, a to je výzva, protože možná mnozí z nás říkají, Páne, já tě chci následovat. Já tě chci následovat. A Pan říká, Dobře, tak věř ve mě. Opři se o mě. Opřeme se o našeho Pána. Postavme se na to, co On řekl ve svém slově. Čím nás oslovil, co možná mluvil k nám osobně. Postavme se na to. Možná se někdo trápí nad svou rodinou. Opří se o svého pána. Možná se někdo trápí nad svými dětmi. Opři se o něj. Duvěřuj mu. Vole k němu. Pane, pomoz mi. Možná je někdo velice špatný sám ze sebe. K pánu, pane, měj mě, jestliže cítím a vidím, že věci nejsou v pořádku v mém životě a se mnou. Ať je bože prosím, měj mě. Ať tohle je naše volání, ať tohle je naše touha po Bohu. Abychom byli lidmi, kteří se nechají jim měnit, kteří se nechají jim oslovit, kteří dovolí Jemu, aby nás oslovil, aby vstupoval do našeho života. A když On vstupuje, pak je to nadpřirozené. A pak člověk má svědectví. Pak člověk ví. To, co se stalo v mém životě, ta proměna, ten posun, to nebylo ze mě, ale to můj pán učinil. A on se ke mně přiznal. A, on, a když se přiznal ke mně v téhle věci, on se ke mně přiznají v dalších. To je potom, jak se prošlapávají ty boty. Buďme lidmi, kteří, kteří se spolehnou na našeho pána. Jak jsem říkal, víra je naprostý základ chodit vírou je takový základ křesťanství. Ale přesto v praxi zhledávám, že, že někdy jakoby právě tohle byla jedna z nejtěžších věcí. V těch různých situacích, v těch různých okolnostech Bohu důvěřovat. Opřít se o něho. Opřít se o jeho slovo. A je chci pozbudit. Důvěřuj mu. Opři se o něj. Já věřím, že každý z nás má věci, o kterých ví, že, že byl Bohem osloven, které ví, že, že potřebují Boží zásah. A tě chci pozbudit vytrve v těch modlitbách. Víš lidí to je napsáno, prostě a bude vám dáno. A na jednom, na jednom místě Ježíš vybízel, abychom bychom byli jako vdova, která bude neustále, neustále obtěžovat a neustále volat. To je napsáno a jestliže je něco psáno, tak to platí. Víte co, v božím slově je veliká moc. Mně se líbí i na tom, když Ježíš byl pokoušen, tak, tak ten boj, který on zvítězil nad ďáblem, se neodehrával dlouhými disputacemi a diskuzemi. On řekl, je psáno. A najednou byla věc řešena. Najednou nebylo o čem diskutovat. V božím slově je veliká moc. Nebojme se postavit na to, když budu vidět, že něco se mě týká, abych si řekl, ale je psáno. A jestliže já se toho chopím, možná to bude vypadat divně, jako, jako ty moje boty dneska. Možná budeš vypadat divně před lidma. Možná si budou, lidi budou říkat, co to dělá. Proč, proč chce být tak férový? Proč chce být spravedlivý? Proč nechce podvádět? Proč chce se někomu omluvit, když ten druhý mu stejně tak něco udělal? Proč a proč a proč? Ale víte co? Když vezmeme Boží slovo vážně, On se k nám přizná. A ten výsledek bude dobrý. A my potřebujeme být lidmi, kteří chodí vírou. Protože v tom je potom život. To přináší život do, do životu lidí. A lidé, lidé potřebují proměnu životu. Pán nás postavil tohle města. A jestliže nebudeme žít vírou, tak, jak budou jiní lidé přicházet. Do čeho by přišli. Jak by si potom mohli poradit s vlastními životy. Žeď by na to byli sami. Žeď by možná měli dobré rady, možná pevnou křesťanskou výchovu, ale to je velice málo. My potřebujeme mít živý vztah s Bohem. My potřebujeme mít pohledu přeny na Ježíše. My potřebujeme se o něho opřít. I v situaci, když jsme úplně sami. Potřebujeme zkrátka chodit vírou. A já vím, že jsou různá období ohledně víry. Jsou období, kdy, kdy je čas pokoje, ale jsou období, kdy je čas konfrontace. A záleží, jakým způsobem já se k těm obdobím stavím. Buď ty období konfrontace beru jako čas, kdy je moje víra tříbená a kde je moje víra vybízena, a já hledám, jak se s věcma porvat, když věce možná nerozumím, když nechápu, proč se ty věci tak dějou, proč jsou tak těžké mnohé věci kdy potřebuju osvědčit svoji víru a prokázat, že že prostě chci u něho, u svého pána hledat odpověď. A to potom opravdu tak pozbuzuje víru. A potom je čas pokoje, kdy člověk může tak odpočinout a, a být Bohu vděčný, že může být i čas pokoje. Ale je možné k tomu přistupovat i jinak. Když člověk jenom žije v tom pokoji a není bdělý, a ve skutečnosti tak pochrupkává, pospává a potom přijde období, kdy je zase ta konfrontace, kde je potřeba osvědčit víru a člověk najednou zjistí, že, je, že ji nemá. Člověk najednou zjistí, že není schopný se o něco opřít. Že je vlastně jako by ty boty ze skříně a oni začínají tlačit a člověk si neví rady. Víte co? Potřebujeme být lidmi, kteří, kteří v tom čase pokoje, který je pro naši víru. Nespí na vavřínech. Kteří si neřeknou, tak teď můžu klidně pospávat. Ale, ale prokazujme víru v těch každodenních záležitostech v čase, kdy je naprostý pokoj. Protože to bude vytvářet základ pro období, kdy budou náročnější. A moje otázka zní, chceš chodit vírou? Já říkám já ano. A chci to říct odpovědně. Já jako pastor chci chodit vírou. A vím, že potřebuji ještě mnohem více. A chci vás vyzda, vyzvat. Buďme lidmi, kteří se budou opírat do svého Boha. V těch každodenních záležitostech. A já bych se takom chtěl za to modlit.